Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa ze hry Brawl Stars z Puše. Jsem tady s kámošem. A dneska budeme natáčet Puš, já za Spajka, on za Franka, tak jdem na to. Tak blížíme se ještě 3000 zhlédnutí a 30 odběratelům, tak dejte like a odběr a napište třeba něco hezkého do komentářů. Chill, to dám. Radši nebudeme riskovat, hele. Myslíš, že bych vypil Edgara na blízko? No, tak to ale je těsný trošku, ne? Ty bogo. To je GG. Radši to, no, jako, to bylo. Jako jdou ti se, proč nejdou s obou třeba, no, hezky. Hezky, hodně hezky, pojď. Jo, dobře. Vypl jsem Legendary. Tady kámo se blíží 27 000 pohárků, takže to dneska doufám pušnám. Už to nice. My jsme mohli vyhrát první hru hned. To je dobrý. Dobrý, máš 10 pavlů, já budu mít účko, blížím se k hypercharge, takže... Dobře, počkej, mám hypu za... No tak neblížím, ale... No, jsem taky silný, takže dobrý. Ona je mrtvá. Dobrý, máme vin. Ne, nemáme, já jsem netrefil GG. Ale to dáme už. Nice. Jsem dal omylem exit, sorry. Star drop, rare. Jej. Dneska bychom mohli dát do pulsu Spajka tak na 550 trofej třeba. Bychom to mohli pusnout za toho Leona nějak třeba 565, myslím. To bylo dobrý. Kolduně. Jo, kaktus mě zachránil, kaktus. Pomoc. Jo, Colt má taky málo už, nice. Já jenom tak lidi, jak zvládáte na tím povodně. Přejeme vám hodně štěstí a zdraví. My už to máme za chvíli za sebou. No. Čekaj. No tak po pár minusech a sekání. Kámo, já nemůžu chodit, no, si myslím. No po pár minusech jsme furt na 500 trofy, teda já se nějak 496 trofy, takže kam zatím se to nedaří, takže prostě bohužel. Tam nechci další min. Jo, vlastně on jsem... No, co to? Jako nevidět, že to chodí samo do tebe. Ty vole, co to je? Hej, trošku lagy. No dobrý. No kamo, já když střílím, tak mám lagy. Teď na, pojď.
No, dobrý, no. Tak mě tam nepůjdeš, co? Aha. Kámo, já tady s něma doslova fightím celou hru. Co to je? No kámo, z toho už mám hypu, jak kámo s něma tady fightím celou hru. Strašný. Nejhorší příběh. Kámo, teď je ten čas. Jo. Dobře. No, ještě mi to prohrám. My to ještě prohrám. Dej si shielda. No, kam, my jsme to ještě prohráli, vole. No. Tak dneska ten push, kámo, myslím, že budeme rádi, když to dáme na 550, hele. No tak jsme tady po jednom plusu, jakože zatím to nevypadá moc dobře. Poslední hra s kamošem, pak to dopušu v solech a zítra možná taky v solech nebo v duech a vyjde short ještě. Takže je tak. No ta Lily, já jsem dead asi. No nejsem, ona šla tam. Ne, jo, šla. Nešla dead za mě. No to Lily je nejhorší, já nevím kam jde, no to se jde, nevadí. A mám už půl... Nevadí, doufám. Čekáme dobrý účko. Jo, tak to kámo byl jejich plán. Jdi před zónu, kašle na to. Nice, tak to byl dobrý nápad. No, dobrý účko, dobrý. Nice, tady led. No tak to asi úplně ne, no. To nedá. To nedáme, kámo. Co mám dělat? Umři, Cordelius. No, jdi. Zabiju. Kámo, tento fight jestli dáme, to bude good. Night. Já jsem dat. Pojď. Ne, počkej. Jo. Yes. Nice. Teď už jsem tady sám, hele, ale doufám, že to bude fungovat, protože jestli ne, tak to je teda blbý. Protože ten push už mě stojí hodně sil, takže já doufám, že teďka mi to trošku půjde, aspoň na to třetí místo by vždycky mohlo tak být. Třeba 2-1 kill za hru by taky neuškodilo a to si myslím, že jsem schopný dát, takže tak. No, jako já jsem, ale tak nejsem dobrý. A ten se už má účko, ten, tady je Eš ještě. Taky dobrý. No a on nemůže jít za to účko, on je v pasti. Aha, tak není. Tam bylo místo. Yes. Umři. Yes. Nice, první kill teda je, mám skoro hypu hned, což je taky dobrý. Takže dám. Nice, tady nikdo není. Doufám, ne. Tady taky ne, tady je, myslím, někdo Brock, ano. Tady by to... Pojď jeden hit, Brocku! Ne, to Colt aspoň. Jaj, to škoda. No, konečně.
Ale ten škoda, že ten cold count po něm nešel a jde po mně. To škoda docela. No, to je pěkně blbý. Ježiši. Dobrý, ale třetí, s tím jsem spokojený, ještě jdem dál. Nakonec už jsem trošku vysoko, jsem na 526, dejme tomu 3 hry mi chybí. Takže by to mohlo jít, když dám třeba třetí místo na každou hru, tak to bude dobrý. Ale Tamek teda v tou fakt fajtit nechci, takže radši vyhrám. No i když ho dám do toho, do té menší varianty, tak by to nebylo vlastně rovný, ale je strašně těžký tam dostat, ale byl jsem si o něm účko, hypu, ale zabít asi, jo, už je v té malé verzi, nice. Jo, nice, využila toho ta Mau, takže to je pro nás dobrý, že už tady není vlastně. Ta Mau má málo, bylo by dobrý tam, kdyby na ní někdo vybafnul, to se asi nestane, nevadí. No. Jako ta Mau se mě tak nabije účko a já ji asi nezabiju. Byla šance, už není. OK, tak teď je šance na hodně. Máš, obě dvě jsou mrtví. Čtvrtý místo mi asi bohatě stačí. Pojď, umři. Yes. Nice. A teď už mám jako šanci. Teď se zapnu potom. Pojď. Jsem využil blbě. To je na to, tak dobře. Jo! Yes. Dobře. Jde to plus 10. A chybí mi jedna hra. Je to tam. Tak ještě to tady vyzvedneme 1000 korun krásně a jdem na to. Poslední hra mi chybí do 550. Doufám, že to dám. Příští díly můžou být takový, že třeba ty, který jsem pušnul a třeba pušnul jsem je na 21. rank a mám na ně normálně 22. tak je třeba můžem dopušovat, hele. O to si řekněte spíš, co vy chcete, uvidíme. Ale my jdem na to teda. Poslední hra, když dám takový 3. místo, podle mě teda, takže dobrý. Teď jsem docela, jako ne, že v blbé situaci, ale jsem docela na středu, což vždycky nemůže být úplně dobrý, protože se na vás prostě můžou spiknout, že jo. A přesně tohle jsem nestalo, dobrý. Ještě, že ten spike na blízku dává takový damage. No, tak bogo, ale ten Karl by mohl být mrtvej, hele, i když ho nezabiju, tak mi to vůbec nevadí, protože je hodně otravný, takže... Pojď, svakněte ho tam někdo, to bylo dobrý. Je tam svaklej, ale tak ten kit odskočil, takže furt 5 lidí. Nice. Yes! Dobře teď. Pojď. Yes! Jaj. Nevadí, máme to. A je to 553. Nice. Je to tam a kdybyste se zajímali, tak do plusu, tak mi chybí nějakých 50-40 pohárků, no, něco mezi, takže tak. Se vám dnešní video líbilo, dejte like, odběr a zatím čus!